změněna stejně jako některé události. Policejní stanice Babaš Avenue, Chicago, Illinois. Tamhle to je. Prosím, řekněte mu taky, kde můj syn pracuje. Žádný strach, detektiv se o to postará. Stavby LPV. Řekněte detektivovi. No jo. Radši bych s ním mluvil já. Tak to se stavte pozítří, ano? Proč pozítří? Pátráme až 8:40 hodin po zmizení. Podepište to. Oh, jistě. Jo, 8:40 hodin, to platí zejména pro teenagery. Proč, prosím vás, zejména pro teenagery? Protože ti prostě občas zmizejí a pak se zase objevějí. Policejní stanice Shakespeare Avenue, Chicago, o rok později. Vždyť už jsou to skoro 4 měsíce. Víte, kolik takových kluků, jako je váš syn, se pohřešuje? 16-17 tisíc. Jen v loni a jen v oblasti Chicago. Spoustu se jich zas objeví. A ti ostatní? Bohužel na to nemáme dost lidí a času, paní Tresková. Ale pátráte po něm, že ano? Jistě. On se zas ukáže. Věřte mi. Des Plaines, Illinois, o 2 roky později. Teď s tím nic nenaděláme, Chrissy. Snad po novém řece, jo? Co se děje? Chtěl bych mu přidat. Maká jak šroub. A kolik jim platíte? Brigádníkům? 2 pady na hodinu. Vy jste teda pěkný vedřiduch. Moje kluci začínají na $5. Kdy nám namontujete ty regály? Jo, tak to teda nevím. To víte, v tuhle dobu mají všichni práce nad hlavu. Ale uvidím, co se s tím dá dělat. Umrzne mi v tom autě prdel. Pusť si to peň. Nemůžu pak dejchat. Potřebuju ty nový regály už na svátky. To jsou kšefty. No tak, Johnny, kdy to teda uděláte? Hned jak to půjde. Jste v pořadí. Televize Nova uvádí. Chyťte vraha. Tohle jsem našel. John Gacy, znáš ho? Loni, co si dělal pro pana Austina. Hezký, viď? Kdo pak je ta šťastná? Máma má na rozky. Bude se jí to líbit? No to si píš. Mohla bys mi to pak zabalit? Jasně. Dík. Na? Proč jako? Radši si to obleč. Ať se mi tu nenachladíš. Vše nejlepší, paní Kentová.
Děkuju, Cindy. Jak to víš? Odkryj se. Kolikátiny? Jinými slovy, kolik ti je? 46. Mami. Nemám se za co stydět, nebo jo? Ne. Půjdeme? Ještě chvilku. Jeden chlápek si šel pro diář. Asi mi nabídne práci. Platí dvakrát tolik, než mám tady. Krej si, počkej. Vždyť tam venku mrzne. Jseš horší než máma. Hned jsem zpátky. Mrzne tam, fakt. Chrissy? Chrissy! Christofere! Chrissy! Chrissy! Ne, já. V obchodě není. Kam pro boha mohl zmizet? To nevím. Pane Austine? Nikde není, ani v obchodě, ani ve skladu. Vždyť říkal, že se hned vrátí. Třeba šel domů pěšky, má to kousek. Nebojte, bude v pořádku. Pro jistotu zavolám Gacymu. Možná ho on nebo Kaslo svezl. Tady je John Gacy, stavby LPV. Bohužel právě nejsem přítomen, ale zanechte mi své jméno a číslo a já se vám co nejdřív ozvu. Po pipnutí nahrajte vzkaz. John, je tady Vincent Austin. Prosím vás, ozvěte se mi co nejdřív na 555-1422. Majku, jak to, že ještě nespíš? Máme ranní trénink, večer je zápas. Jaký? Tati. Budu tam. To doufám. Stejně vás tam honí moc brzo. To říká ten pravej. Jo, a ty kvůli nám tak trpíš, viď? Káva je hotová. Dáš si vajíčka? Nemůžu, mám zpoždění. Občas si říkám zlatý táta v uniformě. Občas si říkám to tež. Býval doma mnohem častěji, ne? Jo, to teda býval. Takhle to už bude na furt. Co nadělám, mám novou práci a jinak se zvládat nedá. Baví tě to? Skoro tak, jako tebe tvůj basketbal. S kým hrajete? No, s Baptisty z Chicago. Pěkný Číňani. To znamená dobře. Ah. Bože, ten je mimo. Ještě jsem si tam úplně nezvykl. Pojď, svezu tě. Chci, aby ses mi podíval na pohřešovaného Christophera Genta. Co ty na to? Si myslíš, že mi to po ránu pálí? Bylo by záhodno. Máš přece dost zkušeností z oddělení pro mladistvé. Tehdy pohřešovaných nebylo tolik. Teda tady, v Chicagu, to jo, ale tady ne. Většinou utekli kvůli problémům doma, ve škole, no prostě zdrhli. Tenhle kluk bude to samý. Možná. A možná ne. Docela fešák, že jo? Skvělý student západoměnské střední. Tam chodí i tvůj syn? Jo. Ten kluk chodil od 12 let po brigádách, z práce ho vždycky vyzvedávala matka, někdy otec. To moc nezapadá do tvé teorie o útěku. To ne. Poručíku Kozenčiku, na recepci na vás čekají manželé Gentovi. Chtějí si promluvit o synovi, kterého nahlásili včera. Fajn, díky. Tak to vidíš. Takže váš syn odešel ven z obchodu. Jste si jistá, že si šel promluvit s tím panem Gacym o nové práci? Ale on neřekl žádné konkrétní jméno. Tak jak to víte? Řekla mi to Cindy Becková. Ona tam s Chrisem pracuje. Byl úplně nadšený. Říkal, že mu nabízí dvakrát tolik, co pan Austin. Vůbec to zmizení nechápu. V jednu chvíli byl se mnou v obchodě. A pak... Nechcete se posadit, paní Gentová? A měl Chris důvod k tomu, aby si vydělal víc peněz? Co to má společného? Šetřil si peníze na vybavení fotokomory. Dělá moc krásné fotky. Nabídl jsem mu, že to vybavení koupím. Ale on si ho chtěl zaplatit sám. Ten kluk je nezávislý. Možná až moc nezávislý. Tady čtu, že pan Austin volal k panu Gacymu domů.
Ale on doma nebyl, nebo to aspoň nezvedal. No a když se Chris nevrátil domů, volali jsme jeho kamarádům, ale u nich taky nebyl. Tak jsme ještě v noci nasedli do auta a rozjeli se ho hledat do ulic. Ale nikde jsme ho nenašli. Tak pak jsme se... Paní Gentová, uděláme všechno pro to, abychom ho našli. Děkuji vám. Budu vás průběžně informovat. Slečno Gentová, můžete ještě na chvilku? Myslíte si, že váš bratr měl důvod k tomu, aby utekl z domova? Něco, s čím by se vašim rodičům nesvěřil? Jistě, že ne. O co vám jako jde? Chcete z něj udělat problémového sígra? Proč jste tak rozčilená? Včera nám jeden policajt řekl, že se po pohřešovaných osobách začíná pátrat až po uplynutí 48 hodin. A chápu. Pěkný dárek k narozeninám. K jakým? Máma měla včera narozeniny. Čekali jsme doma s oslavou na Chrise, víte? Chci, abychom se všichni okamžitě pustili do hledání toho kluka, jo? Kdy dorazí Atkins? Má volno. Už nemá. Řekni mu, ať jsem okamžitě na kluši. Joe. Ano? Neměli bychom přece jen počkat? Ne. Jak dopadla předváděčka? Doslova jsem na toho chlápka ukazoval. Jako bych říkal, tady je ten hajzlík, co vás pěkně oškubal. Měsíce práce a jediný z nich ho nedokáže identifikovat. Tak jo, zkusím do toho rajonu poslat další hlídky. Možná to ten frája zkusí znovu. Nevolal Williams nebo Atkins? Ne. Když už jsme u toho, nevím, kam dřív skočit. Nemohl byste mi přidělit někoho k ruce šéfa? Co? Jo, pak to proberem. Neříkal jsem to? Poručíku? Později. Takový cucák a udělej z něj šéfa. Není cucák. Dělá tady už 15 let. Byli jste v tom obchodě? Williams. Máš něco? Jak se to jmenuje? Ten Austin si nepamatuje, že by viděl Gacyho mluvit s Chrisem. Spojili jste se s tím Gacym? Volal jsem mu a pritom s žádným zaměstnancem nemluvil. Ani uvnitř obchodu, ani když si šel po pár minutách do pick-upu na parkovišti pro diář. Kdy teda tenhle Gacy mluvil s Chrisem o práci? Možná nikdy. Cože? Mluvil jsem asi s tuctem lidí, co pracují v tom obchoďáku. Byli tam prej celou noc. Jeden nebo dva sice viděli Chrise na ulici, ale nikdo ho neviděl s člověkem, který by odpovídal popisu našeho Johna Gacyho. Skvělý. Totiž toho Gacyho neviděl nikdo. A jak ten Gacy zněl? Co poznáš po hlase? Moc mě mrzí, že se vám ztratil kluk. A co ta holka, ta Cindy Becková? Stejná střední. A? Chodila s Chrisem, nic vážného. Ještě něco? Potvrdila výpověď paní Gentové. Chris řekl matce, ať na něj počká, že si zkusí domluvit novou práci. Což ale pan Gacy popíná. Máte představu, co se mu mohlo stát? Mlhavou. Jak mlhavou? Chris se někdy chová odtažitě, je to trochu vlk samotář. On není na útěku. Má rád svý rodiče, jeho máma slavila narozeniny. Prostě mi to nedává smysl. Fajn, zavolejte do Chicaga, možná na Gacyho něco mají. Kdybych za každý hovor, který byl prakticky k něčemu, dostal dolar, ležel bych teď na Waikiki. Co ten tvůj kámoš z policejní kartotéky? Brnkni mu, ať se už konečně někam pohneme. Nemývá noční služby. Nevadí, tak mu zavoláš později. Mám tu být do rána? Prostě jsem řekl, že mu zavoláš. Něco mi na tom všem nesedí, je to divný. Dej vědět. Já mám pocit, že v tomhle městě je silný magnet, který sem stahuje všechno svinstvo z okolí. Už jste se s ním spojili? Už jo. No a? Na tajemnýho Gacyho byly podány dvě stížnosti. Kvůli čemu? Napadení.
Před 5 lety to bylo úmyslné napadení, případ uzavřen. Letos v červenci došlo k dalšímu, ještě se to šetří. Jaká byla povaha těch útoků? To nevím. A jak to, že to nevíš? Protože mi kámoš víc neřekl. Tak mu hnedka zavolej znovu. Hele, šéfe, už takhle dost riskoval, ty informace jsou neoficiální. Jo, já vím. Zítra zajedu do Chicaga, zkusím sehnat zbytek. Ne, to už může být pozdě. Joe, všichni víme, že takové napadení může znamenat cokoliv. Bitku v hospodě. Nebo násilné ohrožení lidského života, aha? Zkusíme to teda zjistit. Přijdem pozdě. Poručíku? Setkáme se co nejdřív před Gacyho domem, vyrážím. Jo, přesně tak, co nejdřív. Asi ten zápas zase nestihnu. Joe. To nevadí. Jde o Chrise Genta? Mluví teď o něm celá škola. Najdeš ho, tati? Doufám, že jo. Bude v pořádku. To nevím. Ještě jsem se stavil u okresní zástupkyně. Jak daleko zajdeme? Když vás nepustí dovnitř, stáhněte se. Odmítne-li se bavit, odejděte. Takže co? Musíme toho chlapa dostat ven. Jestli tam je. Navíc na něj máme jen 2 mizerná obvinění. Máme pohřešovaného. Teď to není ani 24 hodin. Hele, já doufám, že se mýlím. Doufám, že se Chris vrátí v pořádku domů, ale nemůžu si pomoct. Je. Něco mi tu nehraje. A my chceme, aby ti to hrálo o 106. Díky. Jdeme. Bez povolení k prohlídce toho moc nesvedeme. Stačí malý důkaz, že tam kluk je. Gacy by mohl něco přehlídnout. Všímejte si detailů. Co dál, šéfe? Jo, tak to vy jste klepali. Byl jsem na záchodě. Poručík Kozenčík, desplinská policie. Detektiv Williams a Atkins. Vyšetřujeme tu zmizení Christophera Genta. Všechno, co vím, jsem řekl policii už po telefonu. Měl byste vědět, že máme nového svědka, který vás včera s tím chlapcem viděl mluvit, pane Gacy. To musí být nějaká mylka. A mohli bychom si to uvnitř ujasnit? Jistě. Vy ne. Jen on.
Nechtěl jsem být nepříjemný, ale víte, teď jsem přišel domů, konečně si můžu trochu vorazit. Někdy je kšeftu až moc. Rozumím, ale k tomu svědkovi. Ten si vymýšlí. Prý i viděl, jak nastupuje k vám do auta. Říkám vám, že kecá. Nebo vy? Rozmyslete si to, pane Gacy. Opravdu si nevzpomínáte na Christophera Genta? Ne. Vážně ne. Snad ho najdete. Moment. Něco vám ukážu. Vidíte? Ha. Placka. Čestný zástupce šerifa. Pomáhám policajtům. Tak to jistě chápete mou situaci. Mohl bych se trochu porozhlednout podobně? Jistě. A máte povolení? To nemám. V tom případě padejte odsud. Můžete je otevřít? To má být rozkaz. Spokojený? Půjdete se mnou na stanici. Proč, krucinál? Povíte nám tam, co jste dělal včera v noci. Tak to nepůjde. Proč pak? Včera mi zemřel strýc. To za ním jsem odjel z obchodňáku přímo do špitálu. Klidně si to ověřte. Za chvíli má volat teta. Mám na starost celý pohřeb, když dovolíte. Tak ji zavolejte rovnou. Máte číslo? Není doma. Nevidíte, že jsem rozhozený. Měl jsem ho rád. Oba je mám rád. Já se u vás stavím někdy jindy. Zkuste to co nejdřív. Říká vám něco úcta k mrtvým. Já vám něco povím, pane. Jak se tohle sakra čte? Kozenčík. Pane Kozenčík. Mám u čikekský policie pár dobrých kámošů, víte? Tady není Chicago, ale Des Plaines. Brzy se stavte. Ten policajt si koleduje. Theodor Kaslo. Pracuje pro pana Gacyho. Všiml jsi tam něčeho? Podle Vincenta Austina byl Kaslo včera večer vedle v lékárně. Co když si šel Chris promluvit o práci právě s ním? Jo. Hned ráno zavolej do Chicaga, jestli nemají něco na tohohle. Kasla. Kasla, zrovna se zeptej na podrobnosti z Gacyho záznamu. Jeden z vás tady zůstane a ohlídá barák. Možná jsme vedle jak ta jedle. Já tu zůstanu.
Šéfe? Jo, tedy povídej. Ta dodávka odsud vystřelila jak žihadlo. Rozjel jsem se za ní, ale byla to blbost. Jo, a kam jede? No právě. Ztratila se mi. Klouže to a... No, nevadí, tak jeď domů a odpočiň si. Tamhle je. Kriste, pane. Tak to všechno sepiš, Michael. Já zavolám koronera. Vy pojďte se mnou, pane, sepíšeme výpověď. Co zápas? Vyhráli. A co Michael? Dobrý. Chyběl s nám tam. Vy mě taky. Je v pořádku. Jistě. Je něco nového s tím klukem? Michael by nikdy neutekl. A ten Gent taky ne, to prostě... To vím. Akorát nevím, co s tím teď dál, tak je to. Asi k tomu nemám dost praxe, nebo co... Prostě nevím, jak na to. To zvládneš. Jako všechno, když jsi ještě byl řadový policajt, miláčku. Informace o pohřešovaném Christopheru Gentovi. Přepište mi to, prosím, a urgentně rozešlete po celém státě. Třeba se mu nic nestalo. Doufejme. Kancelář poručíka Kozenčíka. To je pan Gacy. Omlouvám se, že jsem včera nedorazil. Byl jsem sice na cestě, ale najel jsem na led a vlít do příkopu. Trčel jsem tam celou věčnost. Můžete si to ověřit, stalo se to na rohu Grantovi a Morrisovi. Ne, ne, věřím vám, pane Gacy. Mám se ještě stavit? Jo, co nejdřív. Jo. Nezmorej to. Pověsíš ty regály semhle, ukážu ti to. A nezapomeň na mezery, jasný? Hej, Kaslo! Nezdržuj mi toho kluka. Ahoj. Joe. Jo, společně skopijeme fotky. Takovej hezký kluk. Jo. Kaslo? Chicago prověřuje. A měl si pravdu. Gacy má záznam. Díky. Běžím teď za okresní zástupkyní. Sdílím vaše obavy o toho pohřešovaného chlapce. Ale na základě čeho vám mám povolit prohlídku Gacyho bytu? Tady jsou kopie obvinění Gacyho ze dvou sexuálních útoků na mladé muže, madam. První chlapec sdělil chicagské policii, že ho Gacy držel ve své garáži. Opakovaně ho zneužíval a chlapec uprchl až poté... Co předstíral, že je mrtvý? Ukažte. Gacy to obvinění odmítl a případ byl uzavřen.
Ten kluk byl prostitut, ale šlo o to, kdo byl důvěryhodnější, jestli pochybná existence nebo vážený podnikatel. Kdyby tomu klukovi uvěřili, možná by Gent byl teď doma. A druhý případ? Stejné obvinění, stále se šetří. Ten týž kluk? To nevím. Tak si ho sežeňte a zjistěte to. Odjel hnedka z města. Aha. Sám říkáte, že pan Gacy je vážený podnikatel. Za těchto okolností si nejsem jistá, jestli nám soudce příkaz k domovní prohlídce vydá. Poručík Kozenčík? Jo. Volaj vám z oddělení. Ano. Právě dorazil Gacy. Prý chce mluvit jen s tebou a nemá moc času. Co jste tam včera vyváděli? Nech si ty keci, ano. Přečti mu jeho práva a povinnosti a začni s výslechem. Hlavně ho za žádnou cenu nepouštěj, dokud nepřijedu. Čau. Gacy? Aha. Nechcete si ho nejdřív pořádně vyslechnout? Ne, podle mě je Gent u něj a já ho chci odtamtud dostat dřív, než se mu něco stane. Don vám pomůže sepsat žádost. Pane Gacy, mluvil jste s někým konkrétním, když jste jel do nemocnice za vaším strýcem? Co to má sakra být? Vy mi snad nevěříte? Mluvil jsem s vrchní sestrou, nevzpomíná si na vás. Kašlu na to, co si ta baba pamatuje a co ne. Já vám nemusím nic dokazovat. Pojďte ke mně, já vám ukážu diplomy. Jsem podnikatel roku a člen obchodní komory, jasný? Ukážu vám výpis z účtu i daňový přiznání. Jo. Kam jste jel včera, když poručík odešel? Řekl jsem to jemu. Tady pravá ruka neví, co dělá levá. Dejte mi pokoj, utíkaj mi kšefty, víte? Točej se mi v tom velký prachy. Vy za mě účty platit nebudete. John Gacy. Ten zastává hodně funkcí, má co dočinění s místním klubem demokratů. Vážně si myslíte, že někoho unesl? Ano. Chápu správně, že můj klient s vámi plně spolupracoval 6 hodin? 6 hodin! 6 hodin v háji! Klid, Johne. Vážně? Pak nechápu, proč ho nechcete pustit, pánové. Proboha, vždyť můj klient má ve svém oboru tu nejlepší pověst. Padáme odsud, ať si ten mizerný Polák trhne nohou. Pane Gacy, dal byste nám klíče od svého domu? A proč? Mám příkaz k prohlídce. Asi mu je budete muset dát. Jinak budete potřebovat nové dveře. Jak jste to sehnal? To by mě taky zajímalo, poručíku. Měli byste si spolu promluvit. Vy na mě máte fakt spadýno. Vydal pan Gacy prohlášení? Hmm. Podepsal ho? Zatím ne. Fajn, tak ho projděte znovu i s jeho právníkem a ať to pak podepíše pro pořádek. Tedy? Tak udělejte něco, za co vás platím, krucinál? Za obchodní záležitosti. Gile, až tu skončíš, projdi si garáž. Chrissy? Chrissy! Koukni tamhle. Chrissy? Chrissy! Chrissy? Chrissy?
Našli jste něco v garáži? Nic. Není tu po něm ani stopy. Čerstvé skvrny, podle mě je to krev. Mrknu si na to pořádně v laborci. Ale asi máte pravdu. Dobře, přines auta sáčky na důkazy a nezapomeň foťák. Vrátíme se tam a zkusíme najít cokoliv, co by spojovalo Gacyho se zmizením mladýho Genta. Tak co okouníš? Přišli jsme pozdě. Chris je mrtvý. Moment. Ede? Vyfoť to. Zabal to. Prsten západomejnské střední. Který ročník? Krysův ne. Iniciály LAT. Dobrá. Ale stejně. Ede, vyfoť prádelník a všechno, co je v něm. Poručníku! Ve skříni jsem našel tajné dveře. Otevřít. Asi jsem mě předtím přehlédl.
To je dost. Tak co, šéfe? Jsem zatčený. V prádelníku jsme našli spoustu šperků. To je snad protizákonný. A k tomu taky jedny pouta. A dost, Borčíku. Dobře víte, že takhle to nejde. Nejdřív vzneste obvinění, jo, dobře? Jo. Jestli jste mi tam udělali bordel. Odvezte pana Gacyho do. Žádný odvoz nepotřebuju, mám si jen to. Nemáte, pane, zabavili jsme ho i s dodávkou kvůli prohlídce. A to může? No, bohužel ano. Nic na mě nemáte, akorát jste si na mě zased. Kazíte mi kšefty, to je celý. Ale to vám neprojde. Zavezu vás domů. Nazdar, Poláku. John, ne. Kdyby sem ten kluk třeba teď přišel, nepoznal bych ho. A on by nepoznal mě. Velké množství pornočasopisů, několik pánských slipů, dvě šperkovničky, pánské peněženky, ale prázdné, spousta pánských šperků, hodinky, prsteny, které by Gacy mu byly malé, řetízky, náramky, pera a velký sortiment narkotik, léků a jedna pouta. Ty nespíš. Zítra mám zkoušku. A jak to jde? Dobře. Mrzí mě tam včerejšek. Pozítří je další zápas. Přijdeš tam? Jo, rád bych. Stihneš letos koupit stromek? Co? Jo, jasně, teď co by to bylo za Vánoce bez stromečku. Co je novýho? Všichni ve škole se vyptávají. Zatím nic moc. To je blbý. Nový fáro, pane Gacy? Z půjčovny. Už zavíráte? Ano, pane. Hele, a nechceš zajít na kuleční? Trošku se zahulíme. Dneska ne. Tak, co třeba někde jinde, co? Jenom my dva. Co říkáš? Třeba jo. Těším se. Na. Vem si to, dělej. To nemusíte. Jen ber, no tak ho ne. Děkuju za pomoc. Už si do toho případu stáhl půlku oddělení a teďka... Půlku? Atkins a Williams a pak taky Gil Barton a Bill Walden. To jsou čtyři, na oddělení je nás 10. Ty jsi ale parchant. Potřebuji od tebe povolení ke sledování Gacyho. A sledovat ho bude druhá půlka oddělení? Mike Paxton a hoši z Delty mají v tom praxi, umějí se pohybovat v terénu. Jo, když je teď odvolám z terénu, kdo nám tam zůstane? Teď je venku fakt frmol. Kvůli zaběhlýmu klukovi? Vrahovi. Máš toho chlápka za vraha a ani nevíš, jestli je ten kluk vážně mrtvej. Dneska ráno jsem se stavil doma u toho kluka.
Řekl jsem rodině, aby to nevzdávali. Sám tomu nevěříš. Z čeho vycházíš? Já nevím, fakt nevím, prostě se to tak vyvíjí. Vycházím z toho, co jsme našli v Gacyho domě, navíc ta dvě obvinění z napadení. Údajného napadení. A ty dvě oběti to přežily. U jednoho si Gacy myslel, že je po něm. Zdá se ti, že ses do toho obulaš moc? Ty a Mike Paxton navíc nejste zrovna... Ne, o to nejde. My se snažíme. Já vím, že některým služebně starším už lezu na nervy. No jo. Já tě nepostavil do čela proto, aby tě milovali. Dal jsem ti přednost před staršíma chlapama, protože na to máš, tak mě neschoď. Neboj. Včera jste Gacyho zadržovali zbytečně dlouho. Já vím. Dáš mi deltu? Víš, co jsou pro mě Vánoce? Jen starosti navíc. Hlavně na toho Gacyho běžte opatrně, ano? Ať nemám na krku soud. Dík, Voli. Ještě mi neděkuji. Nezapomeň, že máte na oddělení i jinou jo. práci. Hele, sebemenší průšvih v tomhle případu je na tvý triko. Poslední slovo mám já. Klidně to utnu. A hele, Joe. Na Paxtona musíš v rukavičkách, není žádný ucho. Takže tu deltu dostanu, právě si no řekl. Jo, dal jsem ti svolení. S Paxtonem už si budeš muset poradit sám. Vánoce. Proč si to neuděláte sami? Protože mý nejlepší chlapi už mají svoji práci rozjetou. To ti přiklepli deltu, i když máme svých starostí dost? Bile, můžeš nás tu nechat o samotě. Asi jsem to měl probrat nejdřív s tebou. To bych bejval ocenil. Sice bych nemusel, ale podle všeho jsem měl. Tak o co jde? Bill má na starosti sledování veškerých nových údajů, které se kolem těch mých případů byť jen mihnou. Proč jsi na toho chlápka tak vysazený? Chci ho zmáčknout, zjistit, co udělal s tělem toho kluka. Myslíš, že je tak blbej, aby se vrátil? Když si na něj došlápnu, třeba chytí nerva, že je na něco zapomněl. To určitě. Je jen jeden způsob, jak to zjistit. Nepošlu svý lidi do lochu pro tvý krásný. No tak, Majku, pomoz mi, ten chlap zabil kluka. Jen podezření. Mohl by to být tvůj syn nebo můj, tak přestaň kličkovat. Co po nás teda chceš? Jenom ho sledujte, ten chlap se vyzná, stačí málo a už hysterčí, že porušujeme jeho práva. A chceš, aby o nás věděl, nebo ne? Povězte se na něj. Takhle si popularitu rozhodně nezískáš. Jaké byly ty iniciály? L.A.T. Leonard Alexander Thomas. Takže T.O.M. Jsou z toho vyplašení. A zde další. Tresk. T.R.E.S.K. Plestr. Aaron Tresk. Pane, dopřej našemu zesnulému pokoj věčný ve jménu tvého syna Ježíše. Dej, ať na něj jeho rodina a blízcí vzpomínají s láskou a dobrotou, kterou si je obdařil. Ať jeho duše odpočívá v pokoji Amen. Na věky věků. Amen. Amen. Jak já nesnáším pohřby. Chodíš sem? Otci by se to nelíbilo. Chtěl, abys ho měl rád. Opravdu. Mrzí mě, že jsem u něj ke konci nebyl. Jste policajti?
To jsem si mohl myslet. Kdysi jsem s nima kámošil, teď už co ne. Co se děje, Johne? A, je nějaký sráči. Stalo se něco? Vůbec nic. Hele, vyřídím to, běžte do auta, já jsem hned u vás. Proč mě špehujete? Co? Ten Polák, že jo? Co proti mě furt má? Proveď se mu něco! Chris se určitě brzy vrátí, vím to. A doufám, že mi ten útěk pořádně vysvětlí. To víte, že ano. Mohl bych se podívat do Chrisova pokoje. Půjdu s ním. Dobrý den. Poručíku, moc mě mrzí, jak jsem se tehdy chovala. To nic. Já to chápu. Takže o čem jste chtěl se mnou mluvit? Víte, svolal jsem policejní tým, který začne pátrat v okolním lese a podél řeky. Ale potřeboval bych nějaký Chrisův svršek, aby mohli psi zachytit pachovou stopu. To nezní moc optimisticky. Najdete nám Chrise, vidíte? Ať má aspoň slušný pohřeb chudáček. Slibte mi, že toho chlapa, co nám ho zabil, dostanete. Pane Tresku, prošel jsem si ročenku a váš syn byl jedním z tehdejších absolventů s iniciálami LAT. Stejný prsten jsem Lestrovi koupil. Pane Tresku? Ano. Mohl bych se ho na ten prsten zeptat? Náš syn se už skoro 2 roky pohřešuje. Dejte mu najevo, že tam jste, jo? Ale nehrajte si mi na hrdiny. Tohle je tutově Gacyho auto. Co ten spěch, panáčku? Kdo ví? Myslíš, že toho kluka unesu? Kozenčík to aspoň tvrdí. Co se tak loudáte?
Chcete mě zatknout za překročenou rychlost, sraby? Ahoj, Johnny. Čau, jak je? Ahoj, ahoj, všichni ve spolek. Čau, Johnny. Ahoj, rychle nějakej drink nebo leknu. Johnny, no, ahoj. No ne, koukněte se na ní, krasavici. Ruce do kapesy, jasný. No jo, něco pro tebe mám. Jo? Jo. Tada. No, tu máš, vem si. Tak dobře, Johnny. Fajn. Jo. A teď bude to všechno. Jo. Vy jste vážně Johnovi bodyguardi, pánové? To je zmetek. Kdo je ten chlápek s naším šéfem? To je Ted Kaslo. Dáte si něco k pití? Jsme ve službě. No, ale pan Gacy vás přizve? Ne. No, tak se dobře bavte. Zabásneme ho? Za co? Zadržení omamných látek. Koleduje si o to. Zatím ho necháme. Zatím. Ahoj! Johnny! Johnny! Klíde! Co to děláš? Koukejte! Řekne mi někdo, co se tu děje. Musíme propátrat další úsek. Jsem vám vděčný. No, děláme, co můžeme. Dej tweet. Kdyby něco, zařvu. Fakt by nám mohla pomoct. Medium? Jo. Dejte s tím už pokoj, Santori. Ona s náma už párkrát spolupracovala. Jo? A co všechno z vás vytáhla? Vůbec nic. Ví jenom to, co si přečte v novinách. A dám krk za to, že by se vám teď čekla jakákoliv pomoc, poručíku. Tresk. Lester A. Už se pohřešuje skoro 2 roky. Co v tom zatím podle rodičů podnikla chicagská policie? Podle paní Treskové nic moc. Proč? Jejich syn měl auto, červená Honda hatchback, tak 4 roky stará, zmizela i s ním. Jeden Lestrův kámoš tvrdil, že to auto chtěl Lester prodat. Prý měl plné zuby práce a chtěl vypadnout z domova i z města. Myslíš, že to tak bylo? Ne. Proč? Nevyzvedl si poslední výplatu u stavební firmy. U který LPV? U Landryho v Chicagu. Je mi líto. Jo. A co třeba ty věci, co se našly v tom domě? Bohužel nic. Ale no tak, co třeba ta krev, ty skvrny od krve, co jsem našel? Skupina 0, tu má Chris. A polovina Američanů. Fajn. Terry, musíš znova za paní Treskovou. Ten prsten nepřivandroval do Gacyho domu sám od sebe. Joe. To Lestrovo auto byla 4 roky stará červená Honda hatchback? Jo, jo. Strážníci v terénu, DeMarco a King,
Gacy odešel z hospody u medvědů ve dvě ráno s Tedem Kaslem. Kasl odjel v Hondě hatchbacku. Červené. 4 roky staré. Co? Jdeme snad po někom jiném? To auto může být náhoda. To ne. Zkontrolujeme nejdřív techničák. Terry, já na náhody nevěřím, aspoň ne na tuhle. Všechno tu sedí, Lester Tresk se pohřešuje, jeho auto jak by smet a řídí ho zrovna Kaslo. Co máme na toho Kasla? Nic moc. Protože se furt soustředíme na Gacyho, tak co máš? Barton si ho trochu proklepl a zjistil, že bydlí na Rock Ridge Drive. 10 minut od Austinovy lékárny a byl tam tehdy v noci, když zmizel Chris Gant. To Gacy taky. A Treskův prsten jsme našli u Gacyho. Kaslo žil u Gacyho přes 3 roky. Před 30 rokem se odstěhoval. Jo, tak aspoň něco nám tu sedí. Gacy byl ženatý. Mockrát díky, Bile. Ten Gacy. Kaslo, máme trestní rejstřík toho Kasla? Tady v Chicagu nemá záznam. Jasně, já ho totiž celou tu dobu podceňoval. Ať už ho tu mám, hodím s ním řeč. Jak to jde, poručíku? Dobře. Volá mi spousta lidí. Těch, co znají Gacyho, přijdete po nesprávném člověku. Prý by to neudělal. Beru to na vědomí. Dobrá. Myslím, že postupujeme správně. Jen jsme zatím nezjistili všechno podstatné. Nechci, abyste si na sebe upletl bič. Myslete na svou kariéru. Spolehněte se. Jo. Nás chce zabít. Myslíš Gacyho nebo Kozenčíka? Ale copak, chlapci, nějak vám to nejede, že jo? Jdu za svým novým právníkem, Jakem Burnsem. Znáte ho? Ne, pane. Ne? Brzy ho poznáte. To je aspoň hlavička, ten už tomu Evropanovi vysvětlí, aby mě přestal otravovat. A vás dvou by byla škoda, kdybyste kvůli tomu Polákovi měli přijít k úhoně. Prodal mi ho John za 350 babek. Kdy? Loni. Možná i dřív, ale víte, pěkně mě natáhl. Ten krám akorát žere benzín. Dostal jste od něj stvrzenku? No jo, vidíte, to mě nenapadlo. Ale registrační známku máte, že? Ztratil jsem ji. Smůla. Přijel jste tou Hondou tehdy v noci k Austinovi? Kdy v noci? Před 4 dny, jak zmizel Chris Gant. Já, tak o tohle vám jde. Jel jsem tam firemní dodávkou. Byl jste tam 2x, že? Jo. John si v ní ale zapomněl diář, takže jsem jel za ním. Zlobil ho auťák. Pak jsem hned odjel. Kam jste jel? Domů. Ta moje ženská nikdy nemá dost. Takže s mladým
Gentem jste se nepotkal? Nevím, co vám John nakecal. On s ním mluvil? Jak to mám sakra vědět? Odskočit, za chvíli jsem zpátky, jo? Zmínil jsi před ním jméno toho Treska? Vy o něm nikdy neslyšel. Ale viděl Gacyho, jak vyjíždí po klucích, co u něj pracujou. On ale ne. Nejsem teplej. Řekněte mu, že jsem ženatý, jo? A vytáhli jste z něj jména těch kluků? Vy si nevzpomíná. Tak co tam krucinál děláte, chlapi? Hele, chytrolíne, pojď si to zkusit sám. Promiň. Ty promiň, my už toho máme plný kecky, dává nám to zabrat. Já vím. A myslel, že to víte, Sherlockové, že je pod obojí. Všem vykládá, že je v sexu naprostej libera. Komu přesně? Klukům na stavbě, to už jsem říkal. Kterým klukům? Po kterých vyjíždí. A jak se ti kluci jmenují? To nevím. A že ty na Gacyho špínu? Nestalo se těm klukům někdy něco? Jaká je odpověď? Na co? Nestratil se některý z nich, co? Zeptejte se Johna. Ptám se vás tedy. To vy jste byl v Austinově drogérii té noci, co zmizel Chris John Kent. Taky. To vy jezdíte v autě, které patří pohřešovanému klukovi. Prodal mi ho John. John. Vy nic, vy muzikant. Co ode mě chcete? Pravdu. Jste úplně vedle, já jsem s klukama nikdy nic neměl. Jo, to všecko, John. Jo, ale... Ale co? On není špatný chlap. Dobře platí. A to jako stačí? Taky brečí. Že by takhle pocit viny? Kvůli tátovi, že u něj nemohl být, když umíral. Bože můj, jsem celý dojatý. Proč u něj nemohl být? Nevím. Kde byl tedy? No, někde v Iově, co na tom? No, myslíš, že to udělal? Říká nám vůbec ten kluk všechno? Tak pojďte. Tady to je. Prověř mi Gacyho ve federální databázi. Měli jsme to bez tak udělat dávno. Vždyť k tomu zatím nebyl důvod. Jo, udělali jsme chybu, tak se do toho rovnou pusť. Poručíku, v kanceláři na vás čeká nějaká dáma. Dobře, díky. A Terry, dej vědět, až se federálové ozvou. A co s Kaslem? Ať se o něj postará Atkins. Díky, že jste přišla. No, já jsem dostala váš vzkaz. Chtěl jste mluvit o Johnovi? Jsme rozvedení. Víte, neviděli jsme se skoro 2 roky, moc toho nevím. Gacy, G-E-J-S-I, John Wayne Gacy. Jo, já vím, že je pozdě, ale potřebuju ho prověřit. Díky. Bylo to pár měsíců po svatbě. Milovali jsme se. A on říká...
Tohle je naposled, drahoušku. Ber to ode mě jako dárek ke dní matek. Je to k smíchu, že? Ne. Začal si domů vodit mladé muže. Kluky. Ráno vždy odcházeli z garáže. Podívala jste se do ní někdy? Nelákalo vás to? Nechávali zamčenou. Ani bych si netroufla. Proč jste od něj neodešla? Mám dvě děti z prvního manželství. Všechny tři nás zabezpečoval. Mluvil někdy John o svém otci? Ne. O svém dětství? Jen říkal, že kluci, co pro něj dělají, se mají líp, než se měl on. A nevíte, že by se některému něco stalo? Myslíte těm od nás z garáže? Ano. Nechápu. Nezačali se třeba pohřešovat? Kdysi k nám volal nějaký otec, že se mu ztratil syn, ať mu John zavolá. Jak se jmenoval? Nebyl to náhodou Tresk? Miklovič. Vím to, protože se mi to jméno těžko vyslovovalo, když jsem Johnovi předávala vzkaz. Co na to řekl? Že ho nezajímá nějaký kluk, co se mu zdechnul z práce. Ten chlapec pracoval pro Johna? Jste si jistá? Děkuji vám. Moc vám děkuju, že jste přišla. Vážím si toho. A neřeknete o tom Johnovi? Ne, to víte, že ne. Ví, kde bydlím. Rozumím. Mám to. Ten hajzel nebyl u otcovy smrti, protože bručel v ajovský věznici. Za co? Sodomie. Sodomie. Waterloo, Iowa před 9 lety. Terry, okamžitě volej do Waterloo a zjistí, jestli šlo o mladé kluky. Už se stalo. Protokol je uzamčen a novej důstojník o tom případu neví. A co šéf oddělení? Je sice pozdě, ale... Ten je nadovolený, dneska odjel. Výborný načasování. Hned zítra ráno se na to vrhnu, jo? Ne, ne, udělám to já. Ty prověř jméno, který mi dala jeho bejvalka. Píše se asi takhle. Pohřešovaný. Obávám se, že jo. Jo. Máte telefon? Volají z Des Plaines v Illinois. Ať nechaj vzkaz. Nějakej policajt, prej je to důležitý.
Prima začátek dovolený. Jo, Walden. Dobrý den. Máme tady případ pohřešované osoby. Mám důvod si myslet, že je do toho zapletený John Gacy. U vás na stanici mi řekli, že mi povíte něco o tom usvědčení ze sodomie. Vzpomínáte si? Jo, vzpomínám. Kolik bylo těm mužům let? Teenageři. Vašemu? Jo. 16,5. To je něco pro něj. Nakráčel do Waterloo jako King. Učil i v nedělní škole. Nedá těm klukům, co pro něj dělají, pokoj. Už 2 roky. Jak to, že mu to prochází? Některý podplatil. Jiným vyhrožoval, že to prej poví jejich rodičům. Co s nima prováděl? Vodil si je pod různýma záminkama domů. Pak jim připoutal nohy k břevnu. Kolem krku jim uvázal provaz. A utahoval ho. Dokud propustili toho parchanta po 18 měsících. Nepohřešuje se někdo z nich? Zaplať pánbu, ne. Jeden z nich ho nakonec udal. V poslední chvíli mu utek. Ten váš je mrtvej. Jo. V listopadu 3 roky, co můj syn pohřešuje. Pracoval v té době pro firmu LPV? Jo. Ten chlap... John Gacy? Jo, furt volám, ale nikdy nevolá zpátky. Mluvila s ním chicagská policie? Nevím, možná. Ale severte jeho, protože on jednou domů přivíz Geralda z práce a já viděl, jak on kouká na něj. Vy všichni stejní. Neposlouchat, protože nemluvím dobře. Ne, tím to nebude, pane Mikloviči. Ne, vaše chyba. Gerald, ne moc vysoký, ale hodně hezký. Blond, modrookej, to on po mámě. Řekněte pravdu, taková doba už... Vrátí se můj syn domů? Ano? Pěkný kus práce. Jo, teď mám v týmu Billa Waldna a hlavně jeho chlapy. Tohle jsem ještě neviděl. Ale zatím to vyšetřování podle všeho naprosto míjí Gacyho. Nemáš žádný důkaz, který by ho spojoval se zmizením Walda. Prosím tě, Wally, a co ta Iowa? Co třeba Tresk a Miklovič? To není důkaz. Jasně. Víš to moc dobře. No jo, seženu ho. Nějak se ti to rozpadá pod rukama, nemyslíš? Co? Co to jako... Jak to myslíš? Zbytek týmu nestíhá dělat na jiných případech. Už si u mě byli stěžovat, že toho mají moc. Vsadím se, že to byl Mike Paxton. A už si mu sehnal ty nový auta? Hele, já se snažím, dělám na tom, ale tohle je fakt blbý období na schánění aut. Je to období jako každý jiný. A já musím stát v pozoru, když náhodou zavolá starosta. My se přece musíme starat o celé město. Nemůžu ti dál nechat 9 řadových policajtů, Joe. Máte ten seznam zatykačů? Jo, položte to sem. Ano. Musíme to poslat k soudu na 3. K soudu, fajn. Co pak je? V pořádku? Jo, nakopírujte anotace jednotlivých případů a založte je potom do kartotéky. Do kartotéky, jistě. Kancelář poručíka Kozenčíka. Rachel Graysonová. Kdo? Prý je médium a říkal vám o ní Santori, váš kolega. Nechci. Je mi líto, slečno. Poručík tady není. Ale je, puso. To vím i bez velký čumendy do skleněný koule. Co říkala? Prý... Ne, já to vezmu. Slečno Graysonová, oceňuju. Hned jsem tam. Co jste našli? Stopy pneumatik.
Kde? Asi 30 metrů od řeky. Trochu v tom místě už roztál sníh. Jsou přibližně z doby, kdy se ten kluk ztratil. Co dál? Vypadá to, jako když něco táhli po zemi směrem k řece. Něco hodně těžkýho. Tělo? Možná. Můžete prohledat řeku? Je na ní silná vrstva ledu. Jestli v ní ten kluk je, najdete ho až na jaře. Co ty vyjetý stopy odpovídají Gacymu autu? Ne. A té firemní dodávce? Ne. Nemá nový pneumatiky? Na svém autě ano. A podívali jste se i na rezervy? Jistě. Zkontrolujte znovu. Hned. A co psi, našli něco? Zachytili stopu? Ne, ten sníh všechno zasypal. Co to ten pes dělá? Ucítil smrt. Takhle se chovají, když najdou místo, kde ležel mrtvej. Jakoby truchlili. To je Gacyho auto. Brede, ty jsi ho prohledával, to jsi tam nic nenašel! Nenašel? Dá se chování toho psa předložit jako důkaz? Ne. Nedřív vás trochu opráším, tak, tebe taky a je to hotovo. A teď vám předvedu slavný indiánský trik. Proto prosím, jako hudbu. A teď dlouze. Páni. Jo. Kde je zatykač? To nemám tušení. Pro vás se nám vstyčil jako neposlušná kobra, dámy a pánové. Jo, bez vás. Tak, děvčata a chlapci. Nyní na další kouzlo. Potřebuju asistenta. Kdo pomůže Šášovi? Kdo pak? Ne, potřebuju někoho šikovného. Někoho, kdo má Filipa a kdo má za ušima. Co třeba ty? Já? Jo, ty, pojď k nám. Holky a kluci, zavolejte našeho pomocníka. Jo, pojď pomoct Šášovi. Tak honem, stávej. Pojď, hochu. Tak jo. Tak pojď. Pěkně vlasy za úška. Ahoj. Pomůžeš strýdovi Šášovi? Jasně. Jak se jmenuješ? Brian Hollister. Brian Hollister pomůže Šášovi při bezva triku spouty, děti. Jo. Přesně tak. Budeme kouzlit spouty. A na to kouzlo potřebujeme co? Pouta přece. Ale kde pak? My potřebujeme opravdická pouta, no ne? Ale milé děti, já už vím, kde ta opravdická seženeme. Právě tady, hned se vrátím. Tenhle pán nám půjčí pravá pouta. Pouta, jak mají být? Je uhodno, kde máte, že prasky to pryč, uhodno, co? Prý jste se mnou chtěl mluvit. Kde mám sakra svoje auta? Potřebuje je kvůli práci. Vrátíme vám je, až skončí vyšetřování. O, vážně? Tak právě skončilo. Zažaluju tě i s tím podělaným zbytkem tvých policajtů o milion babek. Co ty na to, svině? Jak se vám spí, Šášo? Nekřičíte ze sna hrůzou, pane Gacy? Já ano. Strážníku, co pak nevíte? Že klaunovi projde všechno, třeba i vražda? Ha? Poši, o děvčata, mám pouta. Sehnal se pouta, hurá. Tak jo, Brájene, hezky se otoč a dej ruce za záda. Výborně. Vidíte? Vidíte to, holčičky a kluci? Tak to má být, hodnej. Teď se otoč, Brájene, a ukaž zápěstí. Jedno klepítko sem a jedno zase sem. Jsou dost natěsno? Jsou opravdu dost natěsno? No, opravdu natěsno? Opravdu natěsno. No, fajn, Brájene, to je dobře. Pozor, děti, kouzlo začíná. Pokračování příště.
českém znění Vladimír Čech, Petr Oliva, Ivan Jiřík, Daniela Bartáková, Otakar Brousek mladší, Dagmar Čárová, Jaroslav Horák, Zbyšek Horák, Jiří Hromada, Oldřich Hajlich, Petra Jindrová, Bohuslav Kalva, Jaroslav Kaňkovský, Radek Kuchař, Kateřina Lojdová, Václav Mareš, Antonín Navrátil, Anna Remková, Libor Terš, Jakub Werenberg, Olga Želenská a další. Překlad Alžběta Šáchová. Zvuk Michal Závěrka. Produkce Martin Kot a Eva Blaškovičová. Dialogy Anna Fialková. Režie Jiří Balcárek. České znění v DV agentuře SRO v roce 2009 vyrobila CET 21, společnost s ručením omezeným.